Jste svědky mnoha premiér, protože některé ty písně někteří z nás nikdy neslyšeli. Zjevně. A teď si dáme Ostrovy. Ono to tak asi v češtině tady nevyzní, ale my když hrajeme v Čechách, tak Michal říká hodně té poezie. A my v tu chvíli máme čas si vzpomenout, co to je za písně. A když to tady nedělá, tak je to takové premiérové celé. A ono je to ještě takovým způsobem, že vlastně krycí jméno této kapely, která se normálně jmenuje Wasabi, tak je Alzheimer Band. Tak my si zkusíme vzpomenout na Ostrovy.